What is your mission? Operation Anthropoid. What is Anthropoid? Všichni herci mluví anglicky s českým akcentem a Sean se rozhodl, že všichni Němci budou ve filmu mluvit německy. To byl cizí jazyk pro nás všechny a myslím, že to bylo velmi dobré rozhodnutí. Trochu mě děsilo, že to bude celé s českým přízvukem, protože čeština není jako ruština, která má silný akcent, je údernější a hodně autoritativní při poslechu. Čeština je proti ní ve skutečnosti usedlá. Obsadit tolik Čechů a nejenom Brity hodně filmu prospělo, protože britští herci tím podle mě získali mnoho jazykových zkušeností od svých českých protějšků. Před natáčením jsem se ptala Seana, jestli nám může říct, jakým způsobem pracuje s herci, jak to celé funguje. A on říká, já pořád mluvím a mluvím, někdy možná až moc, ke všemu dávám poznámky, dělám hodně záběrů a pořád mluvím. Měli jsme fakt velké štěstí, že příprava a pak samotné natáčení probíhalo celé ve velmi důvěrném módu. Všichni jsme strávili spoustu času společně, seznámili se. A myslím, že to všechno se pak hodně promítlo do hraní. Sean je třída, pracuje s kamerou, napsal scénář a k tomu režíruje. Je nesmírně ducha přítomný. Práce s ním je povzbudivá a osvobozující, protože ať už máte jakýkoliv problém, třeba i s posouzením situace nebo cokoliv, tak on je tam a pomůže. Závazek, který pro nás vzešel z téhle historické události, z těch dvou hrdinů byl mimořádný. Mám na mysli všechny ty tréninky, několikaměsíční přípravu, spočívající třeba v nošení velké zátěže na zádech, ta vyžadovala velmi specifické cvičení. Myšlenku natočit tenhle film Sean v hlavě nosil 12 let, než s natáčením začal, takže měl dost času si promyslet, jak chce, aby film vypadal. Byl na tenhle projekt do detailu nachystaný, ať už fyzicky nebo mentálně. Nikdy jsem zatím ve své kariéře nepotkal nikoho, kdo by šel tak do detailu ve vizuální přípravě klíčových scén mojí postavy. Thank you.